Takže ahoj lidi, dneska to bude video o tom, já mám svoji BFF, tak právě my jsme se spolu dávali dárky, tak úplně jen tak vám chci ukázat, co jsem od ní dostala. A ještě, jestli chcete vidět, co to znamená BFF, tak to znamená nejlepší kamarádky navždy. Tak, a jdeme na to. Jako první jsem od ní dostala takovou panenku. Jako druhý takovou hezkou kytičku s takovým ubrouskou a ono to krásně voní. Úplně jak nějaký kytky, nějaká lavanda. Pak jsem od ní dostala takovýho hrošíka, krásného, roztomilého, rozkošného. Má takhle i přívěšek. Potom jsem od ní dostala takový srdíčko. Vůbec nevím teda, na co to je. Pak tady to. To jsem zapomněla, jak se to jmenuje, ale asi jste to někde už viděli. To je takhle na magnet. Tak. A potom jsem od ní dostala takovýho koně. Ale nevím, asi s koňma moc nehraju. Ale to vůbec nevadí, on je takový hezký, tak to dám na výstavku. A potom takový papírek, který mě fakt potěšil a tam mi napsal Simánej BFF. A tady je napsaný Klárinku pro BFF. Pak jsem od ní dostala takovou korálku, nějakou hvězdičku. To jsou ty zažehlovací korálky. Ono se to dá koupit na té stránce, na počítači, když si najdete ty zažehlovací korálky. Tam to máte. Pak jsem od ní dostala takovejhle náhrdelník, teda z korálku. A tady jako přívěšek, tam má takovou lepku. A ono je to právě takový gumový. Tak ono to je právě, že si to takhle dáte. A pak ještě po druhý. A jako máte takhle. Tak. A to je asi všechno. Kromě toho, že jsem od ní ještě dostala takovou masku, ale tu právě nemůžu najít. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Sdílejte, dávejte dislikey, lajky a tak. Čusák!